6 hodin jsme, ve 14 ráno jsme vyjeli z Brna. O 5:30 jsme přijeli do Selimi. Díky koloně, která byla za Zagrebem, kde jsme chytli hodinu. Pedro bude spát tady a my tady. Doleva je to k moři. To je to na mapu. Tady jsme měli být původně ubytovaní. Jo. Tady za tou zástěnou. Víno a olivový olej. A moře je furt tam, kde bylo. Tak a po 2 letech jdeme vyzkoušet slanou vodu, na kterou jsme si vydělali. A už to peče. Už to smaží. Starý muž. Jasně, že Old Boy z Brno. Měli by se přejmenovat Old Man. Fíky dozrávají. Voda se ozývá. Cikády řvou jak krávy. Teď tady řvala jedna. Budeme u vody.
Thank you.